A nástup k dveře se zavírají. Zahouka! Musíš zahoukat! Příští stanice Malostranská. Zahouka! A ne zahouka! Ukončete vstup a nástup, ve dveře se zavírají. Příští stanice Můstek, přestup na trasu B. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Staroměstská. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Leninova. Thank you.
Ostrava, konečná stanice. Prosíme, vystupte. Vážení cestující, vlaková souprava ve směru depo Hostivař zde končí.